tak my se nacházíme v Terčíně údolí v oblasti Střeboňska na Šumavě a jsme u druhého místa naší 6-kilometrové trasy. Se holky fotí. Tak jdem. Jako je to tady krásný. Akorát trochu je divný, jak je to prázdný, no. Krásnou neděli přeji, nacházíme se u vodního díla jídla. U vodního jídla. Vodního díla Humelnice. Jdou za mnou vidět hory, nejdou za mnou vidět hory. Poloprázdný díl. Nechceš. Dámsky nebo dánsky? Dámsky rybník. Ladies pond. Ladies. Naše poslední a zároveň první zastávka jsou lázničky Terčínom údolí. Tady takhle v těchto lázničkách tak je dostupné občerstvení. Si myslím, že jsme kousek. Já šlapu kopec tady s Hankou na Kraví horu, která je blízko u rakouských hranic na Šumavě. A do kopce je to cca 0,9 kiláku a z naší skupiny jsme docela napřed, musím říct. Jinak je krásný počasí a čím jdem výš, tím samozřejmě přituhuje. To je krásný, jak se v tom odráží to slunko. Nádhera. To je prostě nádhera. Mi do videa. Tak ne, no. Pa, pa. To jsme zhruba vysoko jak naproti ta hora. Kaš, počkej, já si to projdu a už se půjdeme fotit. To je nádhera. Tam víš, jestli není lipno, ale to asi nevím. Pojď, ještě Bíra na horách na video. Čuk. Bíra na horách.